Prostě ráno, minuty pak celé hodiny. Paní Zdena je stále korunovým vězněm. Na něj hledají kamarádi. Pár metrů od ní neviděli a ona se jim pozvat nedokázala. Bouchá mi do kořenů, nebylo slyšet. Ale jsme měli, že jsme nevěděli, co se děje. Promítáš se mi hlavou a já se s první silnou zákupem. Museli vydržet, takže musíš vydržet. Už se stává veškerá legrace, paní Zdena je úplně vyčerpaná a promrzlá. Odskočit se si dalo? Zatím zatím svítání konečně přišla záchrana. Kamarádní ji objevili. Paní Zdena zůstala v kořenech, za kterým celý kriminál byl. Tady posunku. Kromě několika šrámů se jim naštěstí nic nestalo. Na tuhle dovolenou ale jen tak nezapomenu. A dala se na procházku už prý nikdy sama na kůže. A do teďka rezonovala.